Tak krásný dobrý večer. Doufám, že mě všichni vidíte a slyšíte. A já mám tu obrovskou čest, že dneska si budu moct povídat s párovou terapeutkou Eliškou Remešovou, která je pro mě velmi důležitou osobou tady na Instagramu. A já vidím, že už se tady hlásí, tak než o ní začnu něco říkat, než ji představím, tak ji zkusíme přibrat do A než se nám připojí, tak já bych chtěla říct... A Eliško, vidíme se. Dobrý večer, se mnou zdravím. Dobrý večer, já vás moc vítám a jsem ráda, že se povedlo spojení. A doufám, že jste v pohodě s dcerkou, teda všechno zvládli, super, protože Eliška dneska měla pracovní odpoledne, přesto, že má roční dceru, to už je úplně hloupý dneska říct, ale potřebovala to všechno nastavit, tak jsem ráda, že to dobře proběhlo. A já jsem chtěla začít říkat, jak jsem na vás přišla a kdo vlastně vůbec jste. A budu moc ráda, i když třeba mě doplníte potom. Protože jsem vždycky ráda, když ten člověk za sebe řekne, jak sám sebe vnímá. Tak jenom. Na začátek pro mě, já jsem vás objevila někdy v létě, kdy vy jste začala víc rozbíhat Instagram. A to vaše poselství, že láska je dovednost, mě obrovsky oslovilo, protože já jsem vždycky svoje workshopy končila tím, že jsem lidem říkala, že láska je čin, což má k sobě hodně blízko, ale ta dovednost mi připadá ještě mnohem geniálnější vlastně v něčem. Takže jsem hned cítila takovou sounáležitost a pak jsem měla tu možnost se účastnit vaší akademie, kterou děláte s kolegyní Markétou Šitinovou, na kterou se vás taky zeptám. To je jedna ze součástí dnešního večera. Ráda bych slyšela o tom, jak to děláte, jaký s tím máte zkušenosti a tak dál. Ale ještě zpátky k vám. Přišlo mi... Potom z několika rozhovorů, který jsem s váma slyšela, takový pocit jako obrovský pokory, nějaký jako moudrosti životního náhledu, který je mi ohromně blízký a kterýho si moc vážím. A hned jsem s váma chtěla taky něco natočit. Já jsem teda plánovala původně, že začnu točit podcasty, ale... Já jako netechnik s tím nejsem schopná se pořádně popasovat zatím a tohle je prostě jednoduchý. Zapnout Instagram umím i já, takže prostě to dělám takhle a bude to aspoň trošku jiný, protože s váma těch podcastů teďko vyšlo několik. Já jsem na ně dávala i odkazy do stories, takže pokud by posluchače zajímalo mnohem víc vašich mouder a různých náhledů na věci, tak teďka v poslední době jsou asi 4 k mání, tak se dají dohledat. Děkuji. Tak, Eliška je psychoterapeutka, psycholožka, taky koučka a párová terapeutka, což je ta část, kterou já bych dneska nejradši oslovila. Ale možná je ještě něco, taky vím, že se věnujete improvizacím, což se mi moc líbí, když jsem to taky chtěla vyzkoušet, ale prostě s těma dětma jsem zatím nezvládla. A možná ještě něco, co byste chtěla říct, Eliško, tak řekněte. Ty říkáte to krásně, Paulo, přesně tak to je. Takže já jsem hlavně jsem psycholog a psychoterapeut a to je pro mě to, co mě asi nejvíc charakterizuje a zároveň jsem dlouhou dobu byla v biznise, takže mám nějakou HR kariéru za sebou, což si myslím, že mi zase dalo nějaký přesah
že úplně nejsem takový ten jako psycholog mimozemšťan, jak se na nás často lidi koukají, že jsme ti, co hned všechny analyzujou a co hned všem jako rozumějí a tak, tak si myslím, že mi to dodává takovou tu jako tu pragmatičtější rovinu, že se dokážu víc připojit k tématům třeba lidí, když přijdou unavení z práce a, nebo přijdou na tu terapii a valí ta témata a jde vidět, že jsou zatížení hodně tím, co se jim děje v práci. Tak jsem vlastně za tu business zkušenost moc ráda, že díky tomu se tomu dokážu daleko víc, tomu dokážu porozumět a napojit se na to. Ale teďka i s ohledem na dceru, teďka mám obrovský štěstí, že mám doma oba rodiče, kteří teďka hlídají, takže Ida vypadá, že je super spokojená a šťastná a nepotřebuje mě teďka, takže jsem za to ráda. A i díky tomu, že vlastně takhle malá, tak ty terapie jsou teďka cesta, které jsou možné vlastně. Že jako vracet se na full time teďka úplně nedává smysl do HR a že jsem ráda, že můžu daleko víc dělat teďka to, co mě baví nejvíc a to jsou vztahy, no. To je to. Já úplně mám takový nutkání, že mi připadá, že v biznise je vás škoda, ale to samozřejmě nevím vůbec o tom, jak to probíhalo, co jste tam vlastně měla za možnosti dělat, ale je to teda tak, že teďka se převážně věnujete terapiím a převažují spíš jednotlivci nebo páry? Jak to vlastně je? Jo, no ono je to tak, že vlastně i předtím, když jsem pracovala v HR, tak jsem vždycky měla 1,5, 1 až 3/4 úvazku. Takže jsem vždycky měla biznis a po biznise nebo před, vlastně většinou od 8 ráno byly dvě terapie, pak do práce a někdy zase po práci terapie a vždycky jsem toho měla relativně hodně. A naopak vlastně mateřství mě dostalo do toho uzemnění se, že to není třeba a o to víc teďka vlastně si zvolím, co je třeba, co ne, co si můžu dovolit přijmout v rámci nějaké zakázky a práce a co je lepší nechat být. A teďka aktuálně je to tak, že v podstatě mám okolo, řekla bych, jakých jako 20 stávajících klientů, co chodí a tady jako průběžně, kteří průběžně jako končí a přicházejí noví, ale z toho bych řekla, že taková, no asi skoro bych řekla, že i polovina jsou páry. Že se polovina jsou páry, co chodí společně a z těch jednotlivců bych řekla, že další polovina, kteří chodí do párovky k některému z mých kolegů a ke mně jdou na individuální terapii, která se ukázala v průběhu té párovky, ať už s Pavlem, Rafaelem nebo třeba s Honzou, Vojtkem, takže je vlastně odkázali ke mně na individuál, aby se ta témata, která mají svoje vlastní, ošetřili někde jinde a nikoli v tom páru, kde se pracuje opravdu na tom vztahu, na té komunikaci a na tom. Já si ráda od Pavla Rataje v tomhle počuju tu terminologii té vztahové nemoci vlastně, že tam se hojí, opečovává, léčí to vztahové. A jednotlivci, pokud mají něco, co se jich týká a vlastně nějak to úplně nesouvisí s tím párem jako takovým, ale zasahuje to do něj, tak je vždycky lepší, když ten partner si to vyřeší na individuálu zvlášť. Když má vlastně jako další prostor, kde to může řešit. To znamená, že se i uleví tomu páru, protože krom té svojí vztahové dynamiky, co řeší, tam ještě nepřichází další zátěž od toho jednotlivce. A stává se často, že se v té párové terapii objeví ta potřeba jít do toho individuálu, protože mně se zdá, že jako téměř není situace, kdyby nebylo za dobře řešit něco individuálně. Jo, já bych podtrhla to, že to není jako, nebo že to je za dobře, není na škodu si to udělat. Já vím, že když jsem byla na škole ještě a sama jsem procházela sebezkušenostní terapii, což je běžná praxe, že když fungujeme jako psychoterapeuti, tak jednou z podmínek je, že sami jsme terapii absolvovali, že to máme za sebou, že jsme seděli v tom klientském křesle a máme svoje věci nějak zpracované, pojmenované a odžité. A pamatuju si, že tehdy, když jsem já, mě bylo 19, tehdy, když jsem si tím procházela poprvé. A říkala jsem si, jako, že by to měl mít úplně každý. Jo? Měla jsem tam tehdy tu silnou myšlenku, že proč chodíme pravidelně k zubaři a nechodíme pravidelně k psychologovi, když by to bylo tak užitečný. A já jsem cítila tu obrovskou
úlevu toho, že to řeším v době, kdy jsem ještě mladá vlastně. No jasně. Jo, že řeším daleko méně věcí a mám daleko větší vitalitu a motivaci to řešit do budoucna, než kdybych to objevila ve 30, než kdybych to objevila ve 40, nebo když bych to objevila v 50, kde vlastně jakmile se to trauma někde v tom dětství, mládí, v mladé dospělosti stane a vlastně my to cyklíme, pouzdříme ho a na základě něho potom si vytváříme ty automatické vzorce reakcí, jak se vztahujeme k druhým, jak se vztahujeme k sobě, tak o to víc práce potom v terapii je. Ale, takže ano, na začátku jsem to tak měla, každý by tím měl projít. A pak jsem vlastně došla k tomu, že jsem jako moc ráda, že teďka v té společnosti je velký tlak na tu osvětu. Sama se snažím v tomhle hodně jako destigmatizovat psychoterapii a to, že je dobře tam jít. A zároveň se vracím k té rovnováze a k té pokoře, že mi taky přijde jako dobrý hledat ten střed, že cítím, že se teďka vychylujem na tu druhou stranu. Že vlastně všechno je traumatizovaný, všechno je problém, všechno se má řešit a že to taky do jistý míry může nějak jako křehčit nás jako lidi. Jo. Takže vlastně si říkám, OK, teďka jsme v té druhé fázi, přecházíme do toho, že na to budeme hodně upínat pozornost, že to bude teďka hodně o těch tématech, které jsou bolavá pro společnost, k tomu, abychom se s tím naučili pracovat a potom už našli ten pomyslný střed, že dokážeme vycítit, kdy je to něco, co nám pomáhá být resilientními a odolnějšími a ještě je to v pořádku a kdy je třeba toho psychologa opravdu kontaktovat. Jo, že se mi občas stane teďka, že mi přijdou velmi mladí lidi do terapie a říkají, já si jdu vlastně jako zčeknout, že jsem v pohodě. A já si říkám, wow, co se to v té společnosti děje, že vlastně vytváříme nejistotu v lidech, kteří cítí, že jsou v pohodě. Jo? Takže si říkám, že to zase je ten druhý extrém, ze kterého, který musíme projít, abychom každý pro sebe našli tu harmonii uprostřed. Tak to byla zdlouhavá odpověď na to, že jestli lidi všichni potřebují individuál v párovce. No, myslím, že úplně všichni ne. A myslím, že to je i tím, že někteří si třeba ten individuál už udělají předtím. Jo, že taky záleží, jaká je ta posloupnost, že někdy se v té párovce setkají dva lidi, co v životě na terapii nebyli. A najednou jsou prostě přímo v párovce a teďka tam začnou vyvěrat ta osobní témata a začnou se tam objevovat prostě jako energie, které tam tečou o jiných zraněních, které se vůbec netýkají těch dvou, ale ti dva se s nima musí potýkat, protože jsou součástí jednotlivců. A pak jsou páry, kdy jeden z nich tu zkušenost má z toho individuálu a na základě toho, té dobré zkušenosti, říká, hele, pojďme do té párovky, bude to vlastně v pohodě. A pak jsou páry, kteří oba jsou už zapracovaní v individuálu. Jo, už vlastně mají pojmenované svoje zranění, mají pojmenované svoje vzorce, ví, jak reagují, když jsou v emocích, ví, jak reagují, když jsou ublížení. A najednou jdou do párovky, protože oba věří tomu, tomu procesu, který vlastně už oba zažili. No, já mám asi milion otázek kolem toho, tak ale potřebuji to stáhnout, aby jsme se drželi teda nějaký linie, tak budu se držet teda u těch otázek kolem páru a toho, jak s nimi pracujete, protože vlastně jedna z věcí, kterou máme společnou, já teda nejsem psychoterapeut, bohužel, doufám, že jednou budu a ti, kdo mě znají, tak vidí, že se to snažím nějak taky v tom dělat pořádek a i svým klientům vždycky říkám na začátku, jak to je, že koučování je něco jiného než terapie a že v okamžiku, jakmile narazíme na nějakou hranici, tak že jim budu doporučovat další lidi, ty který terapii umí a můžou dělat a dost často se mi to vlastně stává, protože ty témata jdou prostě víc do hloubky, zvlášť když jsou to lidi starší ve smyslu, že už mají rodiny a přesně ty vzorce už mají zahloubený a tak. No, ale právě co mi jako bylo blízký u toho vašeho projevování se na Instagramu a potom i třeba v té akademii vztahový. Bylo to, že máte taky ráda Gottman Institute a
výzkumy a takový jako zarámování těma číslama těch věcí, které se jinak třeba trošku hůř uchopují. A je to jedna z věcí, se kterou se hodně potkávám a ráda bych se vás na to zeptala. Jak nakládáte s tím, když muži v té párové terapii přijdou a vlastně jako takový klasický vzorec si troufnu je, že přijde muž a žena, muž řekne, že je to vlastně docela dobrý a žena začne něco vykládat, že je nějaký problém, muž to vlastně odsouhlasí, ale vlastně mu to nepřijde tak jako hrozný, horký. A ta terapie se nějak jako rozvine u mě teda jako koučování. My samozřejmě neřešíme teda ty věci do minulosti a do hloubky, ale spíš nějaký komunikační nastavování a takové věci. Ale proplouvá mi tam hodně to, co John Gottman, já jsem si tady nachystala jeho knihy, který tady na Instagramu taky často doporučuji, kdy zvlášť tady v téhletý knize, co ženy doopravdy potřebují, která je teda jenom slovensky nebo anglicky, zatím není česky, tak propaguje takový ten koncept toho emočně inteligentního muže, jo, kdy říká, že podle nějakých jeho výzkumů je zhruba 35% mužů emočně inteligenčních, což je podle něj jakože hurá, hurá, v minulosti to bylo míň. A že vlastně je to ale jeden z faktorů, který opravdu dělá velkou část toho, jestli ten pár je ve výsledku spokojený. A teď, když tam sedí ten muž a prostě neví, dostanou nějaký úkoly, za 14 dní přijdou znova a vlastně přijdou v nějaký rozepři, protože žena chtěla, snažila se a ten muž vlastně neměl čas, nechtělo se mu. Přesto to tam potom odkejve, řekne, jo, vlastně je to pravda, chtělo by to, záleží mi na tom. Ale nemá tu motivaci a my vždycky vlastně hledáme tu motivaci, ale mě zajímá, jak to děláte vy v té terapii, když ty muži tady s tímhletím bojují a je to pro ně fakt těžký, protože že evolučně k tomu nejsou nastavený, aby ty emoce otvíraly. Není to jako černobílý, taky jsem proti tomu, aby se jako škatulkovali muži jako jenom ty, který neumějí emoce a ženy jenom tak. Míchá se to všechno dohromady, že jo? Ale je to prostě nějaký jako tendence víc k tomu a víc k tomu. A ty muži to mají prostě těžký a v okamžiku, kdy vlastně se po nich chce, a ten Gottman to tak i píše, že by měli být emočně inteligentní a že by to měl být vlastně nový vývojový stupeň mužství, protože prostě dřív jim ty emoce by nesloužily k tomu, aby přežili, dřív si potřebovali přemoc toho bizona a teďka najednou, aby byli úspěšní, spokojení, tak by spíš tomu potřebovali umět zpracovat. Tak je to tak, chápu to správně, že vlastně je na nich z nějakého úhlu pohledu větší díl té práce, nebo že to pro ně prostě je nějak těžší, jestli mi rozumíte, na co se ptám. Jo, já bych to možná ještě to pojmu ze široka. Já si myslím, že Gottman je výborný v tom, že vztahovou tématiku dostává do čísel. A to si myslím, že je cesta, jak pro mnoho lidí, pro které doteďka byl vztah, nebo ta vztahová problematika neuchopitelná, tak to přináší nějaké návody, nějaké konkrétní typy a cesty. A myslím, že v tom je síla Gottmanova institutu a v tom je síla těch vědeckých studií, která za ním a za tím týmem je. To, co já vnímám, je, že já to rozděluji ráda na prevenci a na tu intervenci. A myslím si, že to, co dělá Gottman pro mě, je hodně o té prevenci. Mm-hmm. A já vlastně vycházím z toho, že já, když jsem začínala s párovou problematikou, tak jsem právě začínala u Pavla ve stáži. Mm-hmm. A byla to jako dlouhodobá stáž, kdy jsem... U Pavla Rataje. Když jsem chodila koukat... nakoukávat se vlastně na to, jak on pracuje s páry a jak... A jsem za to moc ráda, protože to pro mě byla jako tady vlastně
ta stěžejní zkušenost, co mě ovlivnila, že jsem se vydala tímhle směrem. Mm-hmm. A to, co jsem tam tehda nasála, bylo páry chodí do terapie opravdu pozdě. Jo, což Gottman vlastně říká, že jako průměrně americké páry se dostanou do terapie o 6 let později, než by měly. Což je číslo, které lidi děsí, že si říkají, ježiš, my spolu ani 6 let nejsme. Jo. Což taky ukazuje, že ta doba už je někde jinde, že už se to asi mění a už to číslo podle mě je i trochu zastaralý. V každém případě ale to, že se tam opakuje ten vzorec, že buď párová terapie, nebo rozchod, nebo rozvod, je tam hodně častý. To znamená, je to, už jsme vyzkoušeli všechny možné strategie, už jsme se xkrát do toho znova ponořili, xkrát se znova spálili a nakonec už si nevíme rady, ale nechceme zahodit, co máme, a proto jsme tady. Jo. A tudíž to, co já cítím hodně na začátku, je vůbec práce s tím párem jako takovým, aby to nevzdávali, protože mě vlastně do toho páru, nebo do té párovky přicházejí dva vyčerpaní a zranění lidi. Kde už vlastně se nejenom, že se nebavíme o tom, jako, kde je ta láska mezi nima, ale už jenom jako mapujeme na začátku už jenom vlastně ty vztahové vzorce, které jsou pošramocený. To, že je tam, že jsou na jmenovém poli, kde věta, která by pro čerstvý pár neznamenala vůbec nic, tak pro ně má už jako obrovskou vztahovou historii, plnou emocí, plnou očekávání, plnou zklamání. A to se tam všechno odehrává. A nemluvím tím pádem s nima tady a teď, ale mluvím s nima a s celou tou historií, co si nesou. A tudíž to, co vlastně dělám i na Instagramu a proč mi vlastně ta láska je dovednost a proč celá ta iniciativa kolem a webinář s Market, se kterou na tom hodně makáme, je to, že prostě tady chybí ta prevence. A chybí prevence obecně, protože jako lidi na prevenci zapomínáme, vlastně jsme v tomhle jako velmi vlastně nedůslední, že jo, a krátkozrací. Já říkám, jestli prevence není důležitá, dokud prostě se nám něco reálně nestane, tak tomu nedáváme tu důležitost. A je jedno, jestli je to fyzický zdraví, psychický zdraví, vztahový zdraví, jestli je to naše postava, naše kariéra. Jo. Prostě ve chvíli, kdy nás to jako nekope do zadku, lidově řečeno, tak nemáme potřebu s tím nic dělat. Ale to, že se tady zvedá ten zájem o to porozumět si vztahový problematice, tam si myslím, že je ten Gottman vlastně naprosto skvělý. Jo. Ale když mi přichází už jako pár do terapie, tak tomu páru nestačí říct, že spolu špatně komunikujou. Tomu páru nestačí říct, že podle statistik je to takhle. Protože už to najednou není, pro mě už to najednou není jako pár muži a ženy, kterým vysvětlujou, jak vztahová dynamika funguje, co se na začátku vztahu a v průběhu vztahu a na konci vztahu děje, ale mluvíme daleko víc o tom, co tenhle konkrétní člověk, co tahle konkrétní žena prožívá. A potom najednou už ten gender vlastně nehraje takovou roli. A pak už ani ta čísla pro ně nehrajou takovou roli, protože najednou už jsou v tom a já se díky tomu, že ke mně přišli, dostávám do toho s nima. A vytváříme vlastně společně nějaký nový pole, ve kterém se snažíme tu situaci řešit. A tudíž já se nesetkávám tak často s tím, že by tam muži byli a nechtěli vlastně pracovat. Mm-hmm. Jo? Nebo cítili, že to jako není jejich, že se musí víc snažit. Mm-hmm. Objevuje se tam to, že je to spíš jako případ od případu, že někdy prostě přijde ta žena, já už jsem vyčerpaná, já už dál nemůžu a proto jsme tady. A ten muž vlastně vnímá důležitost té situace tím, že sedí u mě prostě v pracovně a že najednou tam sedí a říká si, aha, tak tohle je vážný. To tam je, jo. Ale moje zkušenost teďka je, že na většinu párových terapií se teď objednávají teďka páry muži. Mm-hmm. Což je pro mě vlastně jako příjemná situace. Mm-hmm. Protože to vlastně říká, ten muž si mě najde jako toho terapeuta, ten muž mě osloví a řekne, potřebujeme s ženou terapii. Mm. A to už je obrovský krok, kterým říká, jsem tady, jsem tu pro tebe a chci ti pomoct. A chci nám pomoct a chci s tím systémem naším něco dělat. Mm. Takže s tím už tolik nepracuju. No. Snažím se od tady toho vlastně ze všeobecnění oprostit a daleko víc pracovat s těmi dvěma lidmi, co tam se mnou sedí. Jo, jo.
Taky hodně o tom, že ty dva hledají nějaké naplňování si těch potřeb a pořád jako musíte hodně asi rozkrývat to, že to očekávání, že mi ten druhý naplní ty moje potřeby, je nějak jako, já bych řekla asi křehký, nebo možná slovo mylný se taky hodí, ale jak to vlastně děláte, když přijde třeba ženy chodí hodně s takovým tím, jako chci, aby se mě všímal, potřebuju tu pozornost a muži tuhle potřebu za stolik nemývají, tak co třeba v takových případech? Já se tam často, nebo vybavuju si situaci, kdy se tohle dělo. A vlastně to, co jsem udělala, je, že jsem se jich obou ptala, co je to, co by ocenit chtěli. A kolikrát, tady v tomhle konkrétním případě, ale i v jiných, se ukazuje to, že to třeba takhle nikdy neslyšeli explicitně. Takže já mám pocit, že i v té párovce je tam najednou bezpečný prostor pro to ocenění a že se tohle děje. Že se tam snažím vytvářet bezpečné podmínky pro to, aby tomu ocenění mohlo dojít, aby se tam najednou zastavili, aby na chvilku vydechli z toho života, který žijou, ať už tam jsou děti, nejsou děti, dvě práce, logistika domácnosti, aby se mohli zastavit, být tam najednou jako ona a on, nebo on, ona, ona. A najednou prostě se k sobě jako naklonili a řekli si, hele, vážím si tady toho, co děláš. Nebo mám ráda na tobě tohle, jsem s tebou vlastně kvůli tady tomuhle. Jo, a to jsou okamžiky, kdy můžou přijít, někdy to děláme hned na začátku, protože chci poznat víc a přijde mi, že to je důležitý. A někdy to dělám ve chvíli, kdy nerozumím, co se tam teda vlastně děje. A když přesně tam jako jeden z nich volá po tom ocenění, a zase mám potřebu říct, ne vždycky to jsou ženy. Jo, že už jsem zažila jako práci s páry, kdy ten muž říkal jako respektuj mě jako chlapa, co tady jako s tebou je. Jo, a já tu vlastně nejsem nikdy dost dobrý. A takže zase říkám, jako není to vlastně jenom o ženách, myslím, že s tím stejně přichází i muži. Ale to, co mi přijde, je, že ve chvíli, kdy tohle je téma, tak se snažím jim tam v první řadě ten prostor vytvořit, aby si tu potřebu naplnili, aby to ocenění tam měli a aby tudíž mi tam nevylítávali jak čertíci z krabičky, co jsou na pružení a co reagují vlastně na každou špatnost, ale abychom je tam trošku zazdrojovali, aby se tam oba dokázali nakrmit v té místnosti, kde spolu jsme. A skrz to jsme potom mohli pracovat na tom, co je těžký a na co potřebují tu energii mít. Jo, protože jasně, když jsme nedocenění, tak ještě se bavit o vztazích je jako hodně těžké. Ale to jsou takový obrovský jako dojemný okamžiky, mi připadá, že můžete být, že jo, u těch chvil, kdy se tam vlastně tak jako prolomí nějaká ta hráz, že ty dva konečně třeba po dlouhý době si dokážou něco říct, i když je to těžký, No. ale že vlastně to strašně vzácný a něco, co mě třeba, když se to stane nám i při tom koučování, tak mě z toho úplně vždycky mrazí a jsem jako vděčná, že takové chvíle jsou a že se tohle odehrává. No a potom by mě zajímalo, jestli ty páry jsou jako vlastně v průběhu té terapie nějakým způsobem jako chráněný od toho, že se oni někdy mají představu, ty, co chodí za mnou na to koučování, že se to jako okamžitě zlepší a že to bude jako od toho dne, co už přišli poprvé, už jenom dobrý a jsou zklamaný, že to jako není dobrý hned. A tak jak to je v té terapeutické práci? Jako bolí to ten pár? Jak to probíhá? Mně přijde, že je běžný, že to první setkání přinese jako velkou úlevu, protože už vlastně udělali obrovský kus práce, že došli. A je to takový jako velký posilnění té lásky. A potom najednou, po tom prvním setkání se to vrátí do těch starých kolejí. A přijde to druhé setkání, kde často přijdou daleko autentičtější.
ve větších emocích a najednou tam tu téma prostě přináší. Myslím, že to částečně daný i tím, že a věřím tomu, že bychom to tak měli všichni, že když na to jako první setkání přijdem, tak zároveň se chceme ukázat v nejlepším možném světle. Jo, to znamená, ono se tam hodně věcí odkryje, ale přesto tam ten pár přichází s takovým tím, někdy se mi to stává, no my vlastně za tu dobu, než jste jako našla termín, nebo od té doby, co jsme napsali, se to tak jako trošku uklidnilo a možná tak to téma vlastně nemáme. Jo. A chvilku to jako trvá, myslím, že to je jako běžný, že tam, že i testujou toho terapeuta vlastně, jestli tam ten bezpečný vztah vznikne, jestli jsou ochotní se tady s tímhle konkrétním odborníkem o tom bavit. A přijdeme, já je na to jako hodně připravuju na začátku, že jim říkám, hele, to, s čím se tady budeme potýkat, nebo s čím se můžeme potýkat, je, že se vám bude měnit motivace. Mm-hmm. Jo, pořád tady jsme tři, vy nejste jeden, to znamená, každý máte svoje individuální prožívání, máte svoje individuální chápání té situace, máte svoje vlastní starosti a stresy, které se vám dějou a je tudíž přirozené, že ta vaše motivace bude různě kolísat. A někdy se mi stává, že prvních pár setkání různě opracováváme různě vysoký motivace dvou partnerů. Jo? Až po nějaký době, kdy to pojmenujeme, kdy už opadne taková ta potřeba ukázat, že jsem já ten lepší v tom vztahu, kdy už najednou chápou, že já jim na to jako neskáču, že to není můj cíl, že to není o tom, že já tam vlastně nejsem od toho, abych je soudila, od toho, abych určila, kdo je dobrý, kdo je špatný, ale když se tam vytvoří ta důvěra, že chápu, že já jsem s nima v tom a jenom se stávám tím jako překladatelem, tlumočníkem, možná tím reflektorem, co přeblikává a upozorňuje na to, co je důležitý, nebo co tam nějak mě zaujalo, tak najednou tam já přestávám být důležitá. Už to není o tom, musíme udělat na terapeutku dojem. Ale najednou už je to o tom, že začnou komunikovat spolu. Jo. Třeba jako konkrétně na dnešní terapii se mi stalo, že jsem musela ta křesla úplně otočit a dát je asi 3 metry od sebe, aby na sebe z té dálky viděli vůbec. Jo, aby nebyli v tom, aby se od toho dokázali vlastně odprostit. A já jsem byla úplně mimo. A přišlo mi to, že to jako pomohlo rozmíchat tu dynamiku v tom vztahu. Takže já se snažím jako na to připravit, že to prostě nepůjde úplně od začátku jako snadno, že se může stát, že to bude místama těžký, ale zároveň jako z postmoderny vycházím z toho, že ty zdroje v sobě mají, že už hodně věcí zpracovali, že už mají nějaké strategie, které jim fungují a že je dobrý paralelně pracovat na tom, co tam je těžký a odhalovat ta zranění a léčit je. A zároveň s tím hledat to, v čem je tenhle pár výjimečný, jedinečný, silný, co už překonal, protože tohle jsou ti naši spojenci, abychom jim pomáhali ten vztah zlepšovat. A čím probíhá to léčení? Co je vlastně ten proces toho? Je to... Ano. Velká alchymie, no to. Je, no. Jako myslím, že to je hodně o tom... nejjednodušší odpověď na to je, že to je to zpomalení, podle mě, co se tam děje. Že tam je ta možnost to jako na chvíli zastavit a říct, co se teďka děje. Co se teďka děje ve vás a co se teďka děje v tom druhém. A co se ve vás děje, když posloucháte toho druhého. Vlastně. A teďka, když slyšíte, jak on mluví o jeho představě o vás, co to s váma vlastně dělá? A dělá to s váma jako s partnerem, dělá to s váma jako s dcerou, se synem, vrátí se vám tam něco prostě staršího, anebo se vám tam jako objevují nějaký jiný věci. Co se tam vlastně teďka aktuálně děje? A najednou je tam možnost, ten proces, který se často odehraje během několika minut, a je to prostě velká hádka, tak my ho roztáhneme v tom čase, abychom dokázali víc porozumět těm, co znamená každá ta věta v tom. Jo? Že vlastně, a jak moc prostě jsou tam různý slovíčka, které jsou důležitý, jo, a přesto já si myslím, že mám ještě jako velký kus práce před sebou to dělat jako dobře a líp, jo, myslím, že to je taky o nějaké práci toho terapeuta zvyšovat tu citlivost, jo,
vůči těm párům, vůči těm signálům a vědět, který signál zrovna podržet a vytáhnout na světlo. Jo, to je, mně se to tak moc líbí, tohle je, připadá mi to jako obrovská hodnota toho, co psychoterapeut může přinést do života těch druhých lidí, že jim jako odkryje, zastaví je, zaměří tu pozornost, všímavost na to nejpodstatnější, co se v nich děje, na ten ryzí život, že oni můžou zacítit na chvilku, co opravdu žijou, kde se to v nich bere všechno. A je to přesně i ta moje motivace, proč bych to ráda dělala, že to jsou jako vlastně ty nejcennější, nebo jedny z nejcennějších okamžiků, co vlastně člověk může vůbec zažít, být u takových věcí a moc to sdílet i s druhýma. Tak to se mi moc líbí, jak to popisujete. A zároveň si říkám, že jako v rámci toho páru se tam tak jako přelívá pořád ta energie, kdy jeden do toho jako jde víc, je víc přítomný, jiný míň. Taky teďka teď to chci vztáhnout taky ke všímavosti a mindfulness, když teda jsme u toho jako zaměření se pozorností na nějaký vnitřní procesy. Asi se zeptám rovnou na to. Co vy a všímavost nebo mindfulness celkově, to je něco, o čem jsem vás ještě vlastně neslyšela mluvit a současně je to třeba moje téma docela velký. Máte s ním nějakou jako blízkou vazbu nebo jak to máte? To je, myslím, že jsem načapaná příčinou. Já ve chvíli, kdy o něčem nemluvím, tak je to proto, že to moc nedělám. Takže se snažím opravdu mluvit o tom, o čem, čím se nějak zabývám, co nějak prožívám. Já si pamatuju, kdy moje blízká kamarádka byla na Erasmu v Anglii a přinesla, vlastně poprvé mi o mindfulness řekla, protože v té době ještě v Čechách to tolik nebylo, zatímco v anglicky mluvících zemích už to byl hit. A teď dáme jako koupila tu mindfulness knížku, tu první, že tu ten 8-týdenní program. Yep. A já se jako zpituju, ale já jsem nedočetla. Jo, to tak to nikdo, myslím. Pro mě byla jako hrozně těžká a říkala jsem si, tyjo, tohle nás vrací zpátky k té jako velké prevenci. Mm-hmm. Jo, a k tomu, že musíme, že to naše přítomné já musí být velmi disciplinované, být si vědomo všech benefitů do budoucna a být ochotno to dělat. A na to tak dokonalý člověk nejsem, bych tohle dokázala. Jo. Takže pro mě to v tu chvíli bylo hodně těžký. A spíš to mám tak, že já daleko víc pracuji s tím konceptem jako zaměřování pozornosti ve smyslu jako spíš jako rozkrývání toho, že to je volba. Že to, na co zaměřujeme pozornost, je volba. A já vím, že s tím třeba Growjob hodně pracuje. Ale je to pro mě jako něco, co vychází z toho solution focus brief therapy, což je směr, ve kterém mám výcvik. To znamená opravdu jako odkrýváme tu realitu a když člověk popisuje, co nechce, tak moje nejčastější otázka, a co bude místo toho? Yeah. A vidím, že to lidi nevědějí. Nevědí. Je hrozně jednoduchý pracovat v tom, co nechci. A ve chvíli, kdy se to děje, tak tomu rozumím, že tohle je to, co nechci. Ale nahradit to tou zelenou loukou, na které já vystavím něco nového, to zase vyžaduje to úsilí a tam si myslím, že je fajn, když tam ten průvodce je ve chvíli, kdy mi to nejde samotný. Ale všímavost je něco, co já se snažím nějak jako dělat intuitivně, ve smyslu pracuju s tím sama, že pozoruju, co se děje v mém těle, soustředím se na to, jaký mám dech, soustředím se na to, kdy jsem nervózní, pamatuju si takový ty situace roky zpátky, kdy jsem někam spěchala a seděla jsem v té tramvaji, věděla jsem, že to nezrychlím, věděla jsem, že přijdu pozdě a bušilo mi srdce. Mm-hmm. Jo? A to byly ty moje jako okamžiky, kdy jsem si říkala, aha, tak tohle se mi teďka děje, co s tím vlastně já můžu do budoucna dělat. A naučila jsem se tu chvíli prostě zvednout ten telefon, zavolat, vyřešit tu situaci a potom těch následujících 15 minut tramvaj už jako být vyrelaxovaná
nebo najít se v tom klidu, protože jsem věděla, že už to nemůžu změnit. A že už jsem udělala všechno pro to, abych toho druhého nesklamala. A víc už nejde. Jo, ale tohle všechno je něco, co já dělám jako spíš sama za sebe, než že bych o tom dokázala víc mluvit, informovat ostatní a tak dále. Na to jsou jiní a jsem ráda, že to děláte, Paulo. já myslím ale, že vlastně to, co popisujete, je přesně součást mindfulness a vlastně vůbec to, co děláte v té terapeutické praxi, to, že zastavíte sama sebe nejdřív, že jo, pak ten pár nebo toho jednotlivce u toho a všímáte si, co se tam děje. A současně s tím souvisí ta laskavost, která, myslím, jako za sebe nějak možná trošku proti tomu, jak jste říkala, že nejste tak dokonalá v tom, tak to je princip, který tam jako takhle truní nad vším a který vlastně nepožaduje tu dokonalost vůbec, ale spíš právě to otočení se k sobě právě s tím jako laskavým, hele, tak teďka zavolám, jedu v té tramvaji, tak to nějak ušetřím, aby se to nezbláznilo všechno a to je jako pro mě víc ta podstata toho celého. Ale vlastně proč se na to vůbec taky ptám, je, že vy jste, a teď vidím, že nám tady svítí o kousek blíž, tak v podcastu taky zdravím moc. Jste spolu mluvili o tom, vlastně to tím úplně začínalo a mě to úplně jako odrovnalo, jako že jo, tohle si teď musím pustit úplně celý, prostě děti pryč, všechno pryč. Tak to začínalo tím, že vy jste tam jako krásně popsala, že ten okamžik, kdy se něco děje, je to třeba těžký, nepříjemný, nebo se člověk o sobě myslí, že to celý podělal a prostě je to špatný, tak vlastně na tom nějakým způsobem jako nezáleží a že to netvoří jeho hodnotu. Já jsem si to z toho odnesla takhle. A že to je právě i ta součást té terapeutické práce nebo ty hodnoty toho, co člověku může přinést ta psychoterapie, že se odhaluje to dobro v člověku nezávisle na ničem, na výkonu, na tom, jestli něco pokazil, někoho seřval, s někým se pohádal, prostě vlastně to není nic, co by určovalo jeho hodnotu a k čemu my většinou nemáme ten přístup a tyranizujeme se, kritizujeme se, že jo, právě za to, co se odehrává v těch jednotlivostech. To mi přijde jako taková obrovsky důležitá myšlenka, kterou jste tu tam hned vykopli s Kristýnou. Připadalo mi, že to je vlastně podstata mindfulness, jo, tak jsem se potřebovala doptat, jestli to jako pramení z nějaký třeba i přímo praxe meditační nebo tak, anebo to prostě k vám přichází nějakou přirozeností a tak. A možná se teda ještě zeptám v návaznosti na to, co vy a spiritualita, máte nějaký vztah nebo vůbec, nebo jak to máte? Protože to dobro v tom člověku, to je jako přesně součást taky toho, ale nemusí to být jako navázaný na nic, tak jo. Jak to je? To je hezký, já to asi za sebe nemám já to za sebe nemám nějak definovaný. A myslím, že jako patřím do té skupiny nevyznávajících náboženství v České republice a je nás vlastně hodně. A je to tím, že to nemáme rodině, bych řekla, že tam není žádná rodinná tradice, že bychom chodili do kostela nebo tak. Ale zároveň mě vlastně ta psychologie ukázala důležitost těch rituálů. Já jsem tak měla jako, já jsem nikdy neodmítla žádnou rodinnou dovolenou, jo, se svými rodiči. A proč to zmiňuji, je ten, že já jsem jako milovala ten čas s nima, ten týden prostě u moře, nebo týden někde jinde, protože to pro mě byl ten rituál. A celý můj život je poskládaný z rituálů. A pro mě jako rituál má obrovskou magickou moc. Velmi mě v tom ovlivnilo vlastně knížka od Plotkina, která vlastně mluví o tom, jak jmenuje se Příroda a lidská duše, která zasazuje vývoj člověka, vývoj jednotlivce do toho jako přírodního cyklu
A pro mě to bylo, on je environmentální psycholog, a pro mě to bylo takový jako, jak bych řekla, jako nějaký jako posvátnění Eriksonova vývoje, jo? Že vlastně jsem si řekla, aha, tak víme tomu, že se člověk vyvíjí, víme, že se vyvíjí od narození až do smrti, že se na začátku vyvíjí překotněji a rychleji a postupně se zpomaluje, ale v každé té fázi je nějaký vývojový úkol. Ale tohle mi přišlo pořád jako hodně vědecký vlastně. Tohle je naskoumaný, napozorovaný, tak to je. A Bill Plotkin tomu dodává hloubku tím, že to opírá o to mystično, o nějaký jako přírodní cykly, které se dějou. A přitom tam pořád drží tu vědeckost a pořád tam drží tu psychologii. A to pro mě byla jako, on je to taková naše rodinná knížka, kdy s tím přišla moje sestra, pak ji četla moje máma, respektive moje máma ji přinesla, ale dřív ji četla sestra, pak jsem ji dostala já. A takhle jsme jako všechny tři u nás v rodině tu knížku četli a hodně nás ovlivnila v tom, jak jako fungujeme jako rodina. A to je pro mě to, kde já tu spiritualitu vnímám, že vnímám to, že přechodové rituály jsou klíčový, že iniciační rituály jsou klíčový. A možná tím se vracím k té odpovědi předtím, kde jsem mluvila o tom, jak ta společnost se teďka jako chýlí k tomu extrému všechno zapsychologizovat, zapsychoterapeutizovat. Tak pro mě je možná ta cesta, kdybychom měli dobře ukotvený rituály jako ve věku toho jednotlivce, to znamená, uměli bychom jako společnost ošetřit, když se z dívky stávají ženy, když se z chlapců stávají muži, kdybychom měli jako společnost dobře zvládnutý mechanismus porodu, kdybychom měli dobře zvládnutý mechanismus smrti v rodině, kdybychom měli dobře zvládnutý tady ty těžký přechodový témata a dokázali bychom si tam jako rodina, jako společnost pomáhat a nějak se k tomu stahovat, nějak tam získat tu jistotu, co v tady těch nejistých přechodových fázích potřebujeme, tak si myslím, že by té psychoterapie nebylo tolik třeba. Jo, protože bychom to vlastně ošetřili skrz ty rituály, skrz ten prožitek, skrz to, že by se tam spoustu věcí mohlo otevřít. I to, že jako ten rituál sám o sobě přináší nějakou přípravu před, nějakou akci po. To znamená, je tam možnost o tom mluvit, je to možnost ventilovat ty emoce ven, sdílet, obohacovat se, inspirovat. Jo? Takže si myslím, že v tomhle ohledu i teďka ve vztahu k výchově nad tím hodně přemýšlím, jak tyhle kotvy do toho našeho života vlastně dostat. A tam se ta moje spiritualita jako vrací, že to je vlastně o tom nitru, že to je o tom vrátit se k sobě, najít sám sebe a být věrnej sám sobě v tom svém životě. A možná jako vidět to dobro sám v sobě, je to jako součást toho a mít ten pocit, že si jako zasloužím to dobro. No. Možná teď to stočím zase zpátky k vám, vidíte v sobě to dobro? Já si myslím, že jsem dobrý člověk. Jo, a já věřím tomu, že každý je dobrý člověk. Obzvláště v terapii se to ukazuje. Když tam potom člověk jako vidí lidi, jak se, když říkají to, co se stydějí. A člověk tam sedí a říká si, Ježíš, já tě tak chápu. V kontextu, v jakém seš, je to tak pochopitelný, že děláš, co děláš vlastně. Což je přesně zase ta složka toho soucitu, kterou když v sobě jako dokážem rozvinout a říct sami sobě, tady to je, vždyť já těch pak chápu jako sama sobě. A to neznamená samozřejmě jako neskusit s tím něco dělat a usadit se v tom, ale dát si prostě tuhle nějakou jako dobrou usazenost v tom, že teda ve mně to dobro je, že můžu a zasloužím si ty dobré věci, tak tím pádem pak jsem schopná i do toho vztahu, i do výchovy, i těm dětem všem vlastně žiju to dávat dál a vlastně jako není potřeba nic moc dál řešit v uvozovkách, ale tohleto dobrý nastavení prostě je samozřejmě jako pokoušení v průběhu celého života a prostě se stává, že ho nemáme, no, a že ho hledáme, ale skvělá zpráva je, že třeba právě v té psychoterapii se k tomu dá nějakým způsobem dojít.
No, jak říkám, já bych měla miliony otázek, ale abych vás propustila taky zpátky k dceři a nebyli jsme tu úplně jako celý večer, tak ještě mě moc zajímá z hlediska tohohle všeho. Vyděláte s Markétou Šetinovou akademii, která vlastně je součástí té nějaké prevence, jak jste to pojmenovala, kdy je dobrý prostě vědět, s čím do toho vztahu jdu, nebo když už nějak ten vztah probíhá, tak co je jako fajn si prohlídnout, jak tam mám nebo nemám. A mně to připadá, jako teď je těch kurzů tolik, teď prostě se vyrojilo a zvlášť s koronou, že jo, to je prostě obrovský boom všeho možného. A je pro laika dost těžký se v tom vyznat, protože každému tam jako zazvoní něco na jeho notu někde jinde. Ale připadá mi jako docela velký nebezpečí, když to dělají lidi, kteří právě nemají třeba tu zkušenost terapeutickou nebo nějakou jinou prací s lidma, když to prostě vymyslejí lidi od stolu, přečtou si pár knížek a to ten váš kurz právě určitě není. A tak já bych jenom ráda, aby ty, co nás poslouchají, slyšeli, o čem to je, co je vaším cílem vlastně tam dostat a jakou s tím máte zatím zkušenost. Super, děkuju za tohle. Ono je to teďka třetí běh. Jsme začali v květnu, jsme měli v září, teďka máme třetí a pravděpodobně uděláme potom ještě jeden na jaře a já už potom asi budu chtít zase se posunout možná trošku dál s tím. S tím, že jako s každým tím dalším se to nějak posouvá a vyvíjí, což mám radost. Spíš jsou to jako iterace, kde to posouváme trošku dopředu, ale snažíme se hodně pracovat s tím, co funguje, co ne. Já si myslím, že velká přidaná hodnota je ta kombinace výzkumu a zkušenosti z terapeutické praxe, kdy některé ty dotazy jsou potom hodně individuální a přijde mi fajn, že dokážeme ošetřit. A Market tím, že je expertka na seznamování, že pracuje hodně se single s lidma a pomáhá jim připravit sám sebe na situaci, že nastane vztah. Už by to Market řekla jinak, tak snad mi to odpustí. Tak já tam zase spíš jako jsem na to, co bude potom teda, když už teda spolu začneme spolu fungovat, tak jak to dělat tak, aby nám v tom bylo pořád dobře. A to, co mně přijde, mně se občas lidi, možná když mi na to šla jako stylem, jako na co se mě lidi často ptají, tak jedna věc je jako, tak je to pro singles nebo je to pro páry teda, když No, máte ano. dva díly pro svobodný v podstatě a tři páry, nebo tři další díly pro pár. A mně přijde vlastně hrozně klíčový to, že ono je to postavený jako životní cyklus toho jednotlivce ve vztahu. A proto mi to přijde, že to je důležitý. Že to není kurz zaměřený, jak rychle najít svou lásku, anebo kurz, jak rychle zvládnout konflikt. Ale tím víc, tím, že je to zaměřený na životní cyklus, to znamená jako, jak připravit sám sebe, co je pro mě důležitý, jak se vůbec poznat, abych věděl, co od toho vztahu čekám, co čekám od toho partnera, kde ho potom poznat, jak ty začátky udělat tak, aby nám v tom bylo dobře, jak se potom v tom vztahu vyvíjet, co potom se sexem, co když je to prostě skvělý člověk, hrozně si rozumíme, ale hapruje nám to na sexu, jo, kde máme přizvanou Ivu Rolederovou, která o tom sexu tam krásně mluví. A potom, když se objevují první konflikty, když se objevuje nějaká první krize. A to, že to je akcentování tady na ten životní cyklus toho vztahu, mně přijde, že je důležitý právě proto, že tím akcentujeme to, že jde o seberozvoj. Že to není jako rada jedním směrem vyřeš teďka svoji situaci. Ale že tím holisticky říkáme, každý z nás se dostává do různé fáze a cíl tě každé té lekce, ačkoliv je o konkrétním tématu, tak stejně ten cíl té lekce je, pojď se zareflektovat, pojď se podívat do sebe, jak to máš. Pojď si vlastně říct, co se v tobě děje, pojď si říct, co s tím můžeš teďka udělat. A pro nás to bylo překvapení, protože my k tomu máme facebookovou skupinu. To znamená, jako, řekli jsme si, že je fajn, aby lidi měli možnost v tom webináři být anonymní, v případě, že to tak chtějí, to znamená, můžou to sledovat od sebe doma a nemusí nikomu dát vědět, že to sledujou, ale zároveň, abychom dali prostor vytvářet nějakou komunitu ve chvíli, kdy lidi cítí, že se o tom chtějí bavit spolu. A
já jsem na začátku byla vůči tomu hodně skeptická, jo, otevřeně. Jsem si říkala, tyjo, budou se vlastně lidi zapojovat, budou jako lidi mluvit, ale vy jste to potom viděla sama u toho druhého běhu, do kterého jsem se zapojila. Já jsem byla jako, my jsme se z marketu vždycky jako psali hezký zprávy, jako to je skvělý, divy, co si píšou, kdy tam prostě jako muž suverénně nazdílí svůj profil a 8 žen mu řekne, hele, tohle je skvělý profil, to máš hrozně hezký, mně se líbí, jak o tom přemýšlíš. Jo, nebo se bavíme, nebo tam vznikají témata, tak je v pohodě platit za ženu na prvním rande, nebo není? A nejenom, že k tomu dostávají nějaké informace od nás z pozice dat, nebo informace od nás jako, hele, všechno je správně, ale pojďme mluvit o tom, jak si to vykomunikovat, jak se to nastavit, aby vám to bylo dobře. Ale zároveň získají ty cenné informace od toho opačného pohlaví, co v tu chvíli fakt potřebují slyšet, když je to, to jejich pálivý téma. Jo. A to mi na té vlastně komunitě, co tvoříme, přijde to jako nejcennější. Že se tam vzájemně ti lidi jako informujou, sdílej, že tam získávají nový pohled, můžou konfrontovat nějaký svůj postoj, nějaký svůj náhled. A my to nějakým způsobem z market moderujeme, snažíme se tam vnést tu odbornost, když je třeba, a zároveň moc rádi jdeme do pozadí ve chvíli, kdy vidíme, že to sdílení probíhá samo a nepotřebují nás. Jo. No, mně připadá právě tohle taky přesně jako strašně důležitá věc, kdy právě tím, že ty lidi můžou dostávat tu zpětnou vazbu nebo prostě jenom nakouknout do života toho druhého, do jejich hlavy, že jak oni to řeší, což se v běžném životě nedá tak úplně jako otevřít, není to tak lehký. Je to prostě jako fakt cenný okamžik, kdy si jako neznámí lidi vlastně poodhalí mnohem víc než lidi, který se potkávají a znají. A že právě to přesně rozvíjí taky tu laskavost k sobě, že vidím, hele, oni to mají taky nějak, tak přece já na sebe nemusím být tak tvrdá, když on řeší vlastně to samý, co já, protože většinou to takhle jako nějak může dopadnout, tak si v tom jako můžu vydechnout a říct si, jo, dobrý, tak není to se mnou tak špatný a můžu směle do toho, nebo prostě je to cesta, kterou šlapeme všichni nějak spolu a prostě každému to v něčem nejde a tak podobně, prostě každý si tam najde to svý. Ale ta komunita je určitě jako velmi přidaná hodnota, která se mi tam moc líbila a která člověku může hodně dát. A taky to, ještě chci říct, že si vás mohli prohlídnout i ještě tu Ivu jako psychoterapeutky, jak vlastně jako vůbec přemýšlíte, jak i moderujete přesně tu debatu, jaký to vlastně je být v kontaktu s někým takovým. A pak si třeba případně i nechat pomoct. Já nevím, jestli třeba máte zkušenost, že vás potom lidi osloví a přijdou, jo, tak... Děje se to. Jo. A děje se to i tak, že máme jako účastníka na webináři a pak přijdou v páru. Vlastně. Že myslím, že to je i nějaký jako kontakt s psychologem. No, určitě. A vlastně myslím, že se tam ukazuje v té komunitě na Facebooku, že nedáváme ty rady, že to není o tom, hele, tak teďka jsi to udělal dobře. Jo, ale že to je spíš o tom, hele, tohle, co teďka děláš, může působit tímhle dojmem, může to vytvářet tyhle reakce, co je zatím, proč to tak máš, jsi s tím v pohodě, chceš to změnit. To znamená, ta naše práce je zvědomovat to, co vlastně děláme běžně. Yeah. Abychom dávali tu možnost volby těm lidem, chce to takhle mít nebo ne. Jo. A tam si myslím, že to jako, tam ten feedback v tomhle směru přichází často. Jako tohle bylo skvělý. Já jsem měla teďka obrovskou radost, když se přihlásil, nebo když se ozval jeden náš účastník a říkal, já to dávám jako vánoční dárek mým kamarádům páru. Yeah. Já jsem říkal, wow, to je skvělý, prostě, že to jako absolvuje to muž sám od sebe a pak ještě řekne, hele, dal jsem to jako dárek někomu dalšímu, protože mě to vlastně hrozně otevřelo oči v tom, jak ta vztahová dynamika funguje. Je to super a myslím si, že i jako z hlediska takového toho sdílení, který nám všem chybí, nejenom kvůli koroně teď, to je jasný, ale jako celkově v 21. století, kdy je jako zase velký volání, že jo, po těch ženských kruzích a muži ty mají, jako taky mají nějaký mužský kruhy, ale někdy jsou to takové skupiny, které prostě každý si musí najít to svý, ale tkví tam taky si myslím jako spousta nebezpečí,
který u vás právě nehrozí a který je jako... Je to super, že prostě takový místa existují jako protiváha těm... a já teď nechci jako zase škatulkovat a říkat, že ezoterické záležitosti jsou všechny špatně do jednoho a ve všech případech, ale je to něco, co se teď jako hodně, hodně rozmáhá. Myslím si, že to kvůli tomu, kvůli té potřebě sdílení a že ta se dá naplnit i jinak a jinde nějak jako erudovaně, usazeně a bezpečně hlavně. Že to člověk jako nestrhne do něčeho, co potom jako těžko může třeba řešit, když tomu ten průvodce nemá ty schopnosti to uřídit dobře. Já si myslím, že to možná není o schopnosti, ale je to o tom postoji vlastně. Já mám pocit, že to, co mi... já si pamatuju, když jsem byla v prváku na psychologii a přijela jsem domů a řekla jsem mámě, že dělá něco špatně. A protože jsem to absolvovala v nějakém předmětu. A moje máma to tehdy jako velmi dobře ustála a nechala mě být tou expertkou ten večer, že teda tomu rozumím. A když jsem promovala, tak mi říkala, víš, ty se byla ten první rok hodně nesnesitelná, když jsi vždycky přijela, nachytřela tím moudry z psychologie a co všechno jsme teda dělali, když špatně. A já mám pocit, že tohle je jako přirozený vývoj ve chvíli, kdy se něco učíme. A že častokrát, když něco začneme učit příliš brzy po tom, co jsme se to naučili sami, tak my sami jsme tím lapení a pohlcení a když máme pocit, že to je jediná pravda a nevědomky to potom šíříme dál. Ale to, co já vnímám, že mi třeba to studium psychologie dalo, je, že jsem za těch 5 let z velmi, bych řekla, i jasných, pragmatických hodnocení a úsudků, jak věci jsou, došla k tomu, hele, nemusí to být tak, jak to zrovna je, já nevím. Jo? A že mě to studium psychologie a těch jako 6 let studia dalo ten komfort s tím, že je to relativní, že nevím, jak to je a že je v pořádku respektovat to, že každý má nějakou jinou cestu. Takže mě ty... A přesto zatím všem je nějaká věda, vědeckost. Přesně, no. A je to, takže myslím, že daleko víc je to o tom, že já si taky nemyslím, že všechno, co řeknu, musí jako být úplně užitečný tomu klientovi, jo, nebo tomu účastníkovi na webináři. Ale myslím, že to, co je důležitý, je, že to neustále komunikuju tak, aby to bylo odmítnutelný. Že to prostě komunikuju jako návrh a sama sebe jsem v pohodě zhodit před očima těch posluchačů a říct, hele, možná, že to, co teďka říkám, je úplně nonsens. Možná, že to, co teďka říkám, se vás vůbec nedotýká. No? Ale je tady návrh, takhle by to mohlo vypadat a nechávám to tady na stole a je na vás, jestli si to vezmete, protože se vám to hodí, anebo ne. A tam vnímám velký rozdíl v tom, když to někdo dělá s pokorou k té vědě a s pokorou tomu vlastnímu vzdělání a zkušenosti, co má. A nebo když je to ten nadšenec v prvním ročníku čehokoliv, studia, výcviku, kurzu a najednou má pocit, hele, mám certifikaci, vím všechno, mám patent na vyřešení jako všech problémů. Jo. No, já úplně jako poslední otázku, bez který neusnu, ale odkažte mě do svých mezí, pokud to je moc, ale prostě v návaznosti na tohle si říkám, a jak to máte teďka doma, jako s tím partnerem, který jako má doma tu párovou terapeutku, která právě všechno ví, všechno viděla a slyšela, dobře, ne všechno asi, ale hodně. Jak se vám daří, nebo jak se žije život párovýmu terapeutovi v partnerství? Jo, tak... Komplikuje to, nebo naopak pomáhá? Já si myslím, že obojí. Myslím, že obojí. My jsme se o tom s Kristýnou dotkli v podcastu o kousek blíž. Což my jsme to nedávno, tenhle týden to poslouchal poprvý partner doma. Já jsem u toho vařila, takže jsem si z toho dělala legraci. Jsem říkala, jak musíš umlčet párovýho terapeuta, aby doma nemluvil o vztahu? No pustu podcast s ním a víš, že bude mlčet. Tak jsem se sama jako nad sebou pobavila, že tohle jako je fakt směšná situace. ale přesně, Adam, totiž to bylo
celý to bylo o tom, že já jsem chtěla pustit jenom ten úryvek, kdy on se na mě koukal, co jsme něco řešili. A on říká, víš co, to je tak nespravedlivý, že ty o tom tématu víš tolik. A já si myslím, že to tam tak jako je, ale to pořád, takže si myslím, že to je jako velmi nevýhodný, jako ta nevyvážený. Ale no, zároveň... Já totiž, já vám do toho skočím, ale já mám to skákání ráda. Vlastně, mě vždycky doma řeknou, no ty jsi ten odborník na to, tak ty to vyřeš. Jo, takový to přenášení té zodpovědnosti v okamžiku, kdy máte to taky? Tak to my nemáme, to my nemáme. Ne? To je dobře. Myslím, že tohle asi jako... Já bych spíš nejradši jako byla, kdybych mohla... říct, hele, pojďme si to každý vyřešit někde jinde. Mm-hmm. Jo, já nejsem expert na náš vztah, já jsem v tomhle vztahu, co jsme my dva, jsem já, tvoje partnerka a prožívám svoje emoce a svoje strachy a to, co děláš, mě buď trápí, nebo mi pomáhá a vím, co by dělali jiný páry možná, vím, co bych jiným párům řekla, ale teďka v těch emocích jsem a potřebuji, abys mě ošetřil. A tohle vlastně funguje jako podle mě. Myslím si, že možná muži, pároví terapeuti, to mají snažší ve vztahu. Jo, že tam se to možná trošku jako vyrovnává, ale to se zase dostáváme do nějaké generalizace, která nám není blízká. Jo. Ale jako celkově víte si určitě rady víc, než jako asi běžně si člověk ví rady ve vztahu. No spíš mám na to ten náhled, bych řekla. Myslím, že jako štve mě to stejně a ty situace přicházejí, ale mám tam ty okamžiky, kdy nad tím přemýšlím, že najedu do toho mozku jako terapeut a říkám si, co se nám tam teďka vlastně stalo? Co se teďka dělo ve mně? Proč jsem vlastně tohle udělala? Proč jsem neudělala něco jiného? Proč se mě to dotklo? Mám teďka právo si o tom, mám právo teďka něco žádat? A nebo je to víc teďka o tom, že bych měla já opečovat? Jo. Tak to jsou věci, co mi přichází potom a v čem já za sebe vnímám rozdíl, když v tom pracuju, když ne. Ale říkám si, že by někdy měl někdo vyspovídat mého muže, protože možná bychom se dozvěděli něco úplně jiného. Jo, no ten můj se tady směje v komentářích, takže vidím, že jste to pustili tam vedle a dostanu zase nějaký komentář, až přijdu, ale... Možná by taky nebo bude nějaký krok, až se tyhle věci dostanou k lidem dřív, nejenom skrz nějaký vlastní seberozvoj v dospělosti, ale možná by to chtělo jako mnohem víc dostat třeba do škol, do nějakých, nevím, středních maturitních ročníků a podobně, aby přesně třeba taková párová akademie, jakou děláte vy, byla součástí vzdělání, aby lidi prostě měli jako jasnější představy, nežili v těch mýtech typu existuje jeden pravý člověk a toho, když nenajdu, tak je to průšvih. Když se hádáme, tak je to strašný průšvih a musíme se rozejít a podobně. To jsou všechno věci, které ještě jako pořád mezi lidmi jako jsou. A díky za to, že to boříte i takovýma kurzama a samozřejmě tu individuální prací potom a třeba jako postupně bude, proto říkám, škoda je vás v biznise, spíš prostě bych vás viděla tady jako v nějakým megalomanským projektu tohoto typu prostě té práce je pořád sensím hodně a hodně, tak jenom jsem ráda, že jsme to stihli taky probrat, protože myslím, že začínáte teďka nějak příští týden s tou akademií, je to tak? Tak já potom taky dám nějaký odkaz na to tady do popisku, aby když tak si to lidi mohli prohlídnout a podívat se, jestli by se chtěli jako hloubš. Je to pětkrát, je to tak? Pětkrát hodina kdy si můžou potom jako projít všechny ty témata a víc do hloubky si to prohlídnout. No. Co říct na závěr? Já mám jako velkou radost toho, že jsme se mohli potkat aspoň takhle. Já taky děkuju. Protože takhle na tom Instagramu jsem potkala několik lidí, kteří jsou mi blízký, ať jsme se nikdy neviděli, tak si to vynahrazuju aspoň takhle. A dívá se na nás Krajinami hlasu a to je moje super oblíbená Pavla, která dělá hodiny zpěvu a pracuje s emocema a
používá zpěv na to, aby právě mohly emoce jako víc volně proudit, odcházet. Tak děkujeme za pozdrav a že jste tady byla s náma. A budu se těšit, že se třeba i někdy potkáme, Eliško. Uvidíme, já taky. Jak se život vyvine. A mějte se moc krásně. A když budu odkazovat na Elišku, tak už víte, kdo to je. Když vás budu posílat za párovou terapeutkou, tak ona je jedna z nich, protože sice mám těch typů víc, ale že Pavel Rataj třeba je úplně nedostupný a tak podobně. Takže jsem ráda, že Eliška teď třeba uvidíme, jak to bude s malou Idou, ale že bude mít prostor i pro další práci a tak. Takže děkuju moc, že jsem vás mohla tady takhle představit. Děkujeme tatínkovi Idy za hlídání teďka, že nám půjčil vás na tu hodinu a držím vám palce ve vší práci a mějte se krásně, pozdravujte i Markétu. Vysvětím, děkuji moc, díky, že to děláte. Si říkám, že super, že se do těch věcí takhle puštíte naplno a že nevadí, že nejste technický typ, protože mně se tady jako hodí říct, že lepší je to udělaný, než v hlavě dokonalý. Takže jo, no, za to moc díky. Z toho já vycházím. Tak jsem ráda, že tak jsme si krásně poděkovali a teď už to vypneme a půjdeme za těma dětma, ať to dáme zpátky na zem. Tak jo, krásný večer. Na shledanou všem. Na shledanou.